Vypadá to, že za půl minuty jdem do vysílání. Teď jsou zprávy ve vysílání. Ano, vylijte vodu. Ano, pane řediteli, máte důležitou funkci, budete vylejvat. Dobré dopoledne, nádherné dobré dopoledne vám všem, kteří jste právě naladili dvojku Českého rozhlasu. Nastává historická chvíle v dějinách vysílání tohoto veřejnoprávního média, dámy a pánové, a to hned z několika důvodů. Tak za prvé, opravdu, v přímém přenosu po prázdninové pauze vás zdravíme a začíná, a to bude pozor jako stát za potlesk, já si o něj běžně neříkám, ale teď to bude stát za to, 29. sezona rozhlasového toboganu. Právě začíná, od mikrofonu vás zdraví Aleš Cibulka. Dobré dopoledne vám všem. No a teď je na mě, abych vám u rozhlasových přijímačů vysvětlil, kde právě teď jsme, a to je další unikát. Milí posluchači, dnes vysíláme 1157. tobogán. Je to můj 532. tobogán, ale tohle, to jsem teda opravdu ještě nezažil. A hvězda, kvůli které to absolvuji nejenom já, ale i toboganový rozhlasový tým, náš tým je rád, že to může absolvovat tady, ale pro nikoho jiného bychom to opravdu neudělali. Milí posluchači, v tuto chvíli jsme v Medlešicích. V Medlešicích v zámecké zahradě. Jsme pod malým stanem, protože pódium zcela promoklo. Diváci, kteří jsou na louce a na které opravdu prší, proto ten potlesk je tak zvláštní, protože když tleskají, nemají kam dát deštník. Ta hlavní hvězda vás označila jako 7 statečných, ale je vás tady mnohem víc a my vám děkujeme za to, že jste přišli. Jsme v Medlešicích na zámku v zámecké zahradě a vedle mě sedí totálně zmrzlá zámecká paní. Čekaj, já udělám takový ten úvod, který si zasloužíš. Dámy a pánové, světová mezzosopranistka, paní Dagmar Pecková. Dobré dopoledne vám všem, jak posluchačům Českého rozhlasu, tak i vám 7 statičným tady na louce. Dášenko, prosím tě, já jsem schopen a ochoten obětovat pro mé oblíbené kamarády, přátele hodně, ale tohle je teda maximum. Tohle je teda maximum, já jsem zmoklej, je mi zima, promokly nám kabely a vedle mě zmrzlá mezzosopranistka. Já jsem taky zmrzlá, taky promoklá, nestěžuju si. Protože ty jsi světová mezzosopranistka a navíc si to sama vymyslela.